Ahojky lidi, vidíte vás u mého dalšího videa a tentokrát to bude jako každý rok sbírka mých koní. Takže myslím, že bez dalšího okecávání se na to může rovnou vrhnout. Jako první plemeno je teda americký kovbojský kůň a to je Cayenne. Jako další plemeno teda jsou Andaluziani, což mám Bonnie, Blossom, Poezii, Beauty, Piškorku, Rosie, Elišku, Lorda, Placida, Piráta, Narciuse a Paprska. Jako další tady máme anglický plnokrevníky a to je Brilliant, Black, Ora, Princess, Leontinka, Macy, Luna a Lucky. Další tady jsou Apalasy a to je Terry, Sara, Sissy, Sally, Melody, Flika, Aaron, Mistral a Samuel. Tak tady mám Araby. A těch mám asi nejvíc ze všech, bych řekla. A to je teda Mystery, Jasmine, Domino, Wendy, Třešeň, Ara, Whisky, Ward, Wolf, Sea, Vivi, Jelly, Safír, Star a Safino. Další jsou Ardeni a to je Omega a Hvězda. Další tady mám Clydesdale a to je Kráska, Glorie a Brown. Další tady je Komarguje a to mám tady jediného hřebečka, Koryho. Jako další tady mám Konemarky a to je Tulipánek a Štístko. Další je Criollo. A to je Dorotea. Další tady je Demorský pony. A to je Denny a Theo. Pak tady mám Falabelku. A to je Zlatá hříva. Jako další tady jsou Fjordi. A to je Kiara a Měsíc. Další tady mám Frýzáky. A to je Bertice, Scarlet, Champion a King. Pak tady mám Hufflingery. A to je Melissa, Diana, Meloun a Dark. Pak mám tady Hanavery, což je asi moje druhá nejpočetnější skupina. A to je Knight, Legenda, Star, Arabella, Lístek, Sylvester, Storm, Texas, Richmond a Tristan. Jako další tady mám Holštejny. A to je Cookie, Harmony, Bonbon a Amadeus. Jako další tady mám plemeno Horský kůň. A to je Levandule. Jako další tady jsou Islandi a to je Mirabela, Izabela, Doktr, Elí, Podkova a Pluto. Další je jezdecký pony a to je Jasper. Jako další tady je germánský pony a to je Felix. Jako další tady mám Knackstrupery a to je teda Penízek, Midnight a Hortenzie. Jako další tady mám Lipicány. To je Sabry, Sally, Taylor, Katie, Symphony, Casey a Diamond. Další mám Lusitány a to je Silvery, Lucy a Lassie. Další je Mini Shetland a to je Shiro. Jako další tady mám Mustangy a to je Jurášek, Spirit, Černý měsíc, Hrom, Mesa, Blesk, Bouře a Polary. Jako další tady mám osly a to je Bonnie a Becky. Další tady je Pasofino a to je Růženín. Jako další tady mám Pinty a to je Jenny, Rain, Mika, Milkshake, Perla, Tina, Tim, Oreo, Diablo, Perseus a Poseidon. Další tady mám Pinto Araby a to je Sušenka a Odysseus. Další tady mám šetlandské poníky a to je Angel, Srdce, Vločka, Bára, Benny, Alice, Summer a Oscar. Jako další tady mám širské koně a to je Mečisty, Mambo a Vichr. Další tady mám švardenské koně a to je Katarína, Flavius, Jack a Felix. Jako další tady mám Tennessee a to je Flamingo, Figaro,
Tuxedo, Ostwind, Blesk, 33 a Zorka. Jako další tady mám Tinkerské koně a to je Valak, Ono, Venuše, Magic, Jeptiška a Missy. Jako další tady mám Drakeny a to je Citrus, Paris, Jessie, Jerry, Ametyst. Jako další tady mám Quotry a to je Jaspis, Bliss, Jitřenka a Brownie. A jako poslední je tady tenhle hřebeček, u kterého nevím plemeno, takže mi ho napište dolů do komentářů. A to je Tornádo. Takže to by byly všichni koně a jde se na Magicy. Jako první tady mám jednorožce a to je Lirie, Esmeralda, Duhovka, Krystal a Apollo. Jako další tady mám Pegase a to je Hvězda, Sunset, Sunrise a Ono. Jako další tady mám okřídlené jednorožce, neboli já tomu říkám Pegase jednorožci. A to je Kiara, Onchao a Orion. Jako posledního Magica z koní tady mám přírodního koně a to je Rose. A jako posledního Magica neboli Bajalu, tak tady mám Bílu a to je Sunny. A nevím, jestli tohle tele mám brát jako Magica nebo něco, ale asi ho budu brát jako Magica, protože by mi přišlo co blbý to nějak nevyužít, když mám takový pěkný telátko. A to zatím nemá jméno, takže klidně nějaký napište dolů do komentářů. To bychom měli všechny koně a Magicy a můžeme se vrhnout na farmářská zvířata plus nějaká exotická i lesní. Jako první tady mám dvě telátka a to je Forest a Mary. Další tady mám kozu a to je Rozo. Pak tady mám slepici, kuřata a kohouta. Ty jména nemají, ale možná nějakým hvězdným. Klidně napište taky i jim nějaký jména, pokud by vás napadly. Jako další tady mám psy. A to jsou Berndský, Šalšnický, Horský pes. A to je Aaron. Pak dva labradory. A to je Bella a Runa. Pak retrievery. A to je Ben, Štístko, Koldy, Snow, Sněženka, Bella a Lunix. Dvě čivavy. Tři tohle Bentley a Chloe. A u tady toho štěňátka nevím, co to je za druh. A jmenuje se White. Jako další tady mám kočky. Což je Půlnoc, Démon, Mike, Pan Fousek, Penny, Ťapka a Mimi. Tak tady mám králíky. A to je Cookie, Tlapka, Nelly, Srst a Newfik. Jako další mám myšku. A to je Čumáček. Tak tady máme Veverky. A ano, to je moje jména. A je to Sherry, Šelky a Shelly. Pak tady mám Ježička a to je Čumáček. Pak tady mám Ptáčka a to je Falko. Pak tady mám Vlka a to je Alfa. Pak tady mám Lvici a to je Micka. A jako poslední tady mám Papouška a to je Charlie. A jako poslední tady mám lidi. Tady mám jezdce a to jsou Sára, Andrea, Jasmíne, Nina, Hanna, Susan, Kita, Johnny, Lisa, Kaja, Karol, Verča, Aramis, Emily, Elsa, Ella, Katka, Stella, Kaja, Amanda, Terka, Míša, Mika, Zuzka, Lily, Evelyn a Sofie. Tak tady mám pečovatele a to jsou Sára, Bára, Bella, Erika, Laura, Kate, Emma, Běta, Lada, Hanna, Elsa, Simona, Peťa a Eliška. A jako vždycky poslední je řidič David. Tak a to by bylo pro dnešní video všechno.
Já se s váma rozloučím a u dalšího ukazování mých koní zase za rok. Tak se zatím mějte. A nebojte, rozhodně se ještě objevím během roku dalších videí.